Ještě pojďme, než začneme analyzovat ze široka, se vrátit k některým těm klíčovým osobnostem. Možná jejich cesty se možná rozcházejí, protože Juraj Radinec řekl, že vládu nepoloží, zatímco Švipl řekl opak. Dalo se to čekat? Byli tito dva lidé, měli jaké asi niance v jejich... Jak se chová člověk v intimním prostoru? Za závojem soukromí. Dá se říci, že patří takovému jakoby ideovému jádru. Naproti tomu poslanec Radinec, to je zase jiný přístup, mnohem větší individualita.